Nebo na to nemáte čas? Stačí, že si v Lidlu pořídíte novou módní kolekci značky Esmara. Již od pondělí u nás najdete dámská trika za pouhých 129 korun. Pohodlné šaty jen za 149 korun. A nakonec náš cenový trhák. Maxi šaty za skvělých 199 korun. Lidl. Správná volba. Tak jo, vážení. Loot reklamy mám puštěný, jinak chaos, vařím. Já vám to zvětším, kdybyste náhodou vás to zajímalo, tohle by mělo být pokračování nebo DLC, to nevím. Tím, že se podíváte a jdeme tomu, uděláte si registraci a napíšete mi, tak byste se měli tady zobrazit. A to trošku. Ahoj Bedvíku. Jo, tak teďka by to snad mělo být vidět, když to tam hází takovouhle blbost. Warhammer, nebo Warhammer. Tak. Já to zase trochu zmenším. Nemusí být zase tak velký, že? Jej. A pokud vás něco zajímá z Lidlu, určitě si tam skočte. Koupit aspoň rohlík. Tak, Chaos Brain. Pán. Vy to určitě najdete podle obrázku. Kdybyste si náhodou chtěli zahrát, a už s tím nebudu cukat. No, to nebude vadit, když to bude tady. A ještě bych to mohl hodit možná kousek dolů, nebo nahoru, to já to udělám opačně. Tak. Aby to bylo vidět. A jdeme stavět, to všecko možný. No. Tak. Takže kdybyste si chtěli zahrát iPinu, prosím vás, neptejte se mě, kde může být iPina. Ano, pokud vám bude 6, tak vám odpovím, protože nejste v tom tak zběhlí. Ale pokud vám je 6,5, což v dnešním světě je běžný, že když je někomu 6,5, tak je to už na pováženou. Takže já jsem tady dlouho nebyl. Jak dneska budu hrát asi s tímhle texture packem. Minule jsem stavěl věž, kopal jsem na spawnu a jinak tady se mnou běhá syn. Tak dočasná IP adresa tady není, momentálně. Kdybyste se mě zeptali, co je to za texture pack, tak je to plastový, mnozí z vás určitě vědí. A tačka CD, jo, boxy, jsem někdo dal, proč? Málo hudby. Jak Béďo, přeju krásný večer a všem ostatním na Twitchi, na YouTube, na Mixeru a tak dále. Já nic. Já tu totiž nebyl. Je v pohodě. Pokud máte Windows nebo Pocket Edition, Android Edition, můžete si přijít zahrát DJ Godzilla. A tady mám Oku. Dobrá, já to hodím trošku do přijatelnějšího, jsem si ho chtěl vyzkoušet hlavně. A už jsem si od něj odvyk. Vajlej. Fuj. No, a další texture packy stažený zatím nemám. Teda pryč. Můžeš mi klidně udělat prohlídku. Čeho? Dutin? To ani náhodou. Do toho máš zubaře. Nebo pana doktora. Nehodil jsem to zpátky, že ne. Tak, na tenhle už jsem trošku zvyklý. Jak se mnou bude hrát trošku kluk. Jo, kdyby vám to ukazovalo červenou tečku, nic se neděje, je to stále v pořádku, server funguje. Já myslel serveru. A o prohlídku, jo, to bych mohl, že jo, než začnu vůbec, já si tady naberu nějaký materiál. Říza, to budu určitě potřebovat. No. Tohle bych mohl udělat akorát tak topení.
No. Tak si... Vážně, já jsem se odpojil. Tamhle máme nějaký golfový hřiště, co syn postavil. Prej to je barák, už to srazil o 6 bloků dolů, ale stále mu to konce. Rakev to je. Je to rozdíl? Ne, než jsem přestal na nějakou dobu streamovat Minecraft, tak se podívej. A ser a dívat. Žerem si syrový maso. Ale běhá ti tam nějaký zombie. Tak jo. Já nemůžu hopkat. Hele, kravičko, promiň, padneš za to, abych mohl udělat prohlídku. Dutin. Budeš tak hodná? No. Okay. Taky mimo server jsem začal stavět farmu. Krávy se nezabíjej, to je zakázaný. Ani se nepouštěj. Tady je potřeba dostavět bridge farmu a první stromy se nekácejí. Takže březový háj. Ale už jsem tady zarovnával. Ne, já chci semínka nabřít. Hází se to po 5. 6. blok. Já se to nesmět ještě. Tak hraj. Tak. Pracuj. Já nebudu lítat z jedné strany z serveru na druhé, protože to ani nejde. To bych tady akorát běhal. Domeček, no dodělej tu rakev, ale ať to vypadá jako dům, fakt. Tak. No, jo. Abych nezapomněl, od nějaký doby, od nějakého updateu odpadá jedno semínko z jedné břízy. A klacky. Jako nestačí, že tady mám jeden v ruce, no. Klacku tady je dost. Takže... no, klacek za klacek. Množe jako... nebudem to komentovat radši. Víš? Protože stavíš pohřební místo. Proto klacky nedostaneš. To není tvůj dům. Ani tvůj prostor. Zduř Prixy, Prixy. Proč mám vpravo reklamy? Já vám to vysvětlím. Protože pokud tam budou se mi zobrazovat reklamy, vydělám si pár korun a pokud mi napíšete a vyberete si a něco se vám bude líbit na lootu, tak můžete dostat bonus a můžete i soutěžit, ale zatím mám to jenom v záběhu a na zkoušku. No, teďka mi vykrešoval mi chat na chvíli. Tak, proto tam mám reklamu. Abyste věděli třeba, dejme tomu, jaký vycházejí hry, jaký jsou slevy a tak dále, a tak dále. Když si na postel. Jo. Tak. A tady pokosím tu břízu. Vykopnu ani budeš vědět, napíšu a vymažu ti minimálně ten inventář. Chceš? Co s tím chatem dneska? Chatem mě zlobíš. Chat mě zlobí, vážení. Já to zkusím celý refreshnout. Chat nezlob. No. Bude dobrý. Tak. Já jsem říkal, že se pojedu podívat, udělám tady menší průběh, průřez a všecko. Moc jsem toho teda nestihl, protože když musíte běhat z jedné strany na druhou, tak je to takové nezvyklé. Ale něco jsem stihnul. Ne moc, ale něco jo. Jo, tady ještě zabloudil. Ticho, krávo.
nějakou malou vykreslovací vzdálenost nebo co? No, takže vážení, já si musím otevřít jiný chat, doufám, že mě nebude zlobit, tak vydržte. Ale na Mixeru, kdyby někdo psal, tak to neuvidím. Nějak to crashuje. Takže ještě malý moment, otvírám si chat v okně v tom. Takže kdybyste náhodou psali, plně zkusím, mělo by to fungovat. Mně to tak vypadá, že to už konečně jede. Říkám, i když budete sebe víc připravenější, vždycky se něco musí někde ukázat. Jo, funguje to tak. Jo, na YouTube a na Twitchi vás uvidím. Takže, tak, pokračovat. Na záchodě sedím. A nic nechci. Já nechci. Dělej si mapu a nekafrej. Jo. Já jsem chtěl vlastně udělat tu vzdálenost. Teď nic dávat nebudu. Ale to neumíš, no. Ty tě pomleč, stavíš hrobku místo baráku. Až postavíš barák, který bude vypadat jako barák, nebo aspoň tady jako ta věž, tak neřeknu nic. Takže vážení, tady jsem udělal už kousek, ale pak jsem si to rozmyslel, nebudu v tom pokračovat, protože ta haluzna, to WC, co tam bylo místo ty věže, tak vypadalo hrozně. A došel mi hlavně materiál, takže jsem to nemohl dotáhnout, tady mělo být takový kulatý, na způsob kulatýho, jak by se to dalo, kulaté místnosti, nebo že by se tam dali dát stoly a tak. A tady jsem nechal lešení, to ani nevím už. Jo, zde jsem dodělal stěnu, já se teda zabiju asi. Joj. No, chat mi padá, já si ho otevřu asi jenom na YouTube, koukám. YouTube. Dneska jim to hrabe. Těm chatům. Je to zřícenina zatím, no. Zatím je to zřícenina. Stream zatím je v zeleným, což jsem velice rád. 13 minut, to se divím. Ale zdůř Pepečko, nejdeš taky? Že bychom mluvili přes Discord? Tak. Takže udělal jsem stěnu, pak jsem ještě vlastně tady mimo, nevím, jestli jsem to dělal na serveru. Do prčic, tady není žádný jídlo. Které útokce. Jo, chleba. Můj chleba vyrobit. Já ti říkám, že to bude chleba. Jak ono to bylo 3. Tak. Co je, zase nemluvím. Čau, kdy bude Battlefield 5? Možná zítra, možná až pátek. Uvidíme, co bude. A naposledy to bylo hrozný. Jako nebylo to tak hrozný, už to šlo i s tou kvalitou, ale jo. Byl jsem nakrknutý. Tak. Tohle všecko zhruba, co jsem tady udělal na spawnu. Pak jsem se vrtnul a říkám, potřebuju břízu a nemám. Když se mnou,
Jasně, v pohodě, můžeš. Jestli se bavíš o BTčku, tak minule byl jsi, nebyl jsi, asi jsi byl někde jinde. Ale to se dá pochopit, že jo. Byl tu byl, nebyl tu byl. Tak, já dohopkám. Já se tady hopká taky. No, potřebuju jen zasadit ty 2 semínka, no. Vezmu si hlínu a budu pokračovat zatím ve farmě. Ne, Apex ne, prosím vás. Apex mě na mě neskoušejte, protože si nemůžu zahrát. Není to cross platforma, takže ne. Apex zatím ne. Ano, dohopkal jsem, takže jak jsem to měl? 1, 2... Tohle nepočítám. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Proč to počítám? 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 a 6. Tak. 6. To, vidíš to? Kdo umí počítat? Ty ne. Já jo. Tak, já si běžím pro glínu. Králiče Bobka, no. Tady ten experiment taky musím zničit, když nefunguje. Jinak asi ta helma bude fakt na dlouho v Dauntlessu. Jo, když by tady něco syčelo, tak to není creeper, ale ty torče do vody. To skladiště. Jo, maso. To jsem neměl ukazovat. Tady by to mělo všechno stejkat. Maso je pro hladový. Jo, teďka jste to mohli rovnou slyšet. Ne, že bych mohl zesílit trošku hru. Ne? Zesvětlit nechci, zesílit ano. Tak, 70. Kdyby to náhodou nesedělo, tak mi prosím vás napište, hele, můžeš to ještě přidat, jo, vlastně, proč bych to nepřidal. A chcete pustit skladbu nějakou? Co? Chtěli byste? Ne, to nemůžu pustit. Přání k Vánocům. Ne. To taky ne. Okay. Podám chvíli. Nám to říkat nemusíš, hlavně, že ty víš, že to není creeper. No ale už jsem si párkrát řekl, že to creeper prostě je, že jo. Takže, jo. Může se stát. Tak já běžím pro glinu. Máte problém. Tenhle strom tady byl úplně první na serveru, který jsem tady zasadil. No a pak tamhle na střeše to byla patronová práce a od té doby tam roste strom. No. Pak jsme tam měli creepery, krávy se nám tam spawnovaly. Kde je ta hlína? Ježišmarja, kde je? Nebyla v ty další doby. O bože. Byla někde tuny hlíny. Byla tuny hlíny, ano. Tuny. Tady jsou... Aha. Proto já jsem začal pěstovat, jo. Takže... Jirka, to se bude hodit. Krumpáč by to chtělo. Ten mám taky. Chleba si nechám. Tohle vyhodím. Bílou vlnu. Kam tohle si vezmeme. Tak. A ještě tohle si. No. To je málo materiálu. Tak, něco bychom měli. Teď budeme všechno vykraftit. Jo, počkej, to mi neházej. Máme problém. To tady nechci, tady někdo postavil. Jo, to jsem udělal, ne, to jsem nedělal já, ne. Takže 2 staky aspoň si nechám tady, zase sem budu muset běžet. Jo, ráda. Kuše. No. Bordel dámy.
kupujeme. Kolosem. Jo. Já jsem chtěl hlínu, ale bohužel hlínu nemůžu zase najít. Moje hlava děravá. Zuř Foxíku, vítej. Tak jdeme stavět tady věž. Místo záchoda už tady stojí trochu věž. Já mám zakoupený Minecraft. Pokud tě to zajímá. To se sehná teďka už momentálně za nějakých 110 korun. Dveře tady už musím dát taky pryč. Tak a hurá nahoru. Doufám, že tam mám stůl, jinak je to trapas. Jo, ale tady mám jiný dřevo do prčic. Tady je břez, ten dubový. Vyrostu z toho. Bolí, toto bolí, víte jak to bolí. Baseballovou holí. Myslíte, že se zabiju? Ne, to se vůbec nemohlo stát. Mám ho z Windows Storeu, mám ho na Windows Storeu a normálně pak máš svůj účet a tam si ho stáhneš. Celý. A když vyjde update, tak se ti nic nestane, tak si ho stáhneš, nebo se ti to prostě updatene a tak dále, a tak dále. Tak. Má to být takhle, nebo jak to? Ano, až dolů, až samé dno. Tak jo. Tady by měla být ještě. Tady to bude končit někde. Hop. Je. No je, pokud ho máš zakoupený, tak si ho stáhneš ve Windows Storeu. Pokud ho máš na mobilu, tak si ho stáhneš na Google Play. Prostě na Play, tak. Tady to musím pak dodělat nějak. Nebo to dám až dolů. Pepeho práce, tam se roděj monstra. Možná se tam narodil někdo z vás, neznáte ho? Zvali bychom ho Ksem, nemám chybu. Ksem. Ano, Ksem ho pošel poslem. Jo, tady jsem chtěl stavět taky. Hudby moc nemám, takže se nedivím. Když jí nebude tolik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne? Asi jsem se tam narodil. No vidíš to, tak to bude tvoje domomina, ano, je to domomina. Ne dolů. A sere dolů. Tak. Domomina. Jo, tady mi levituje. Dobrý na tomhle je, že nespadnete. Au. Tak, já mám dost hápek. Abych to nepřehnal, tady je to o kostům. Jo, je to tam. Jedno srdíčko mi chybělo. Vypadá to zvláštně, ale nebude to tak zlý, jako oproti tomu WC, tam bylo přece. Tak pojď. Is dead, no. I'm is dead, nebo tak nějak to je, že jo. No pak musím odměřit ze zhora, tady jsem si to nechal otevřený, třeba tam později budou schody. Že to nemůžu najít. Prostě to nemůžu. A sere, neblbni, teď je to nahoře. No tady. Jo. OK. A je. Jo. No, kdo se vsadí, že tam skočím? Nikdo? Tak jo. Tak nikdo.
Microsoft Store, no, Windows Store. Dřív to byl Windows Store, teď je to Microsoft Store. Nebo jednu dolů. Jo. O jednu dolů. To tak. Takže... Jo, je to tak. Tady dobrý. Tady taky dobrý. A tady mi chybí ještě dostavět. A já nemám... stone bricky. Tady nemám podlahu, nevadí. To tak kadíme. Okay. To si dělá země kozu. Aha. Dveře tam hodíme taky, ty nejsou potřeba. Jo, banán, no. Ještě nemám papouška. Papouška nechám bejt. Banánem je to super. A možná, že bych si mohl sundat helmu, vypadám jako... Tak. Máte rádi banány? Já jo, ale v čokoládě. Takový divný, když to máte takhle, já nevím, jak mám chodit, já jdu dopředu, ale přitom jdu jakoby dozadu. To je doprčit. Tak. Jo, tohle mi bude rozhodně stačit. Ale mohl bych se zaobírat něčím jiným, jo. Takže... A už se mi to tam zase nevejde. No. Hej, už to neflusej ze mě. Oh. Tak, dobrý. Můžeme padat dolů, nahoru a dolů. Má být totiž z ty podlahy. Tak já můžu dělat zatím tady. Já se bojím normálně, já mám strach a to není žádný horor. Jo. Banáne. Dáme tomu. No, takhle přesně ne. No tak pojď. Víte, jaká je výhoda, když máte vypnutý, aby vám to neschořelo? Teďka nevím, z čeho. Jo, tady by to mělo končit. Já jsem zapomněl zase větu, nebo spíš myšlenku. A ne blíkoj ne, budete tady blinkat, ale jinou barvou. No jasně, proč ne, může tady být pilíř, asi tady chce být pilot. Tak. Ano, přesně to jsem nepotřeboval, nebo jo? Jedem. Vzhůru já ještě dál. Tak, tady to máme? Nemáme, vlastně tady mi došel. Jo, teď to má být pak postavený jinak. Já to pak celý budu předělávat, tady ta věž by měla kopírovat určitým způsobem tamhle tu první věž. Ale nevím, jak dopadne, že jo. Takže asi tak.
Jinak kdybyste chtěli nějakou minihru, určitě se podívám dneska na ten nový server. Já jsem na něm nebyl, takže by to byla taky premiéra. A nebo se můžu strapnit a udělat jakoby kruh. Jakoby udělal kruh, jakoby. Není to nutné, můžu to zastavit, není problém. Chcete, aby to bylo takový tichý? Já třeba nebudu u toho mluvit. Jsem nechtěl, no dobrá. Nebo vám pustím jukebox tady. Hraju to první, moje poslední. Tak co ty? Jaj. 20? Dobře. Mi na chvíli stačí, ale ne, já mám. Co to je za bejkárna? Já to sebral a ono mi to připočetlo XP. A znova. Super. Tak. No, ale to je takový docela divný, no. No tak vidíš to. Můžu tam dát melodii, že bude hrát dokola, takže to tak divný nebude. Asi tak bych to viděl. Tohle ne. Taky ne. Už mudlanou pecku taky ne. Takže vydržte. Já vám tam něco šoupnu. A nebo nic. Dobrá. Je to na vás. Takže já to udělám úplně následovně. Když budu chtít, aby ta hudba, co je tady, hrála, tak hrát nebude. Tak. Jo, to jsem chtěl. Fakt jsem to chtěl. Takže mám 20 vzhůru nahoru. Ale mě to stejně stačit nebude. Jsou trojnásobek. Dobře, někam to tam dám. Jako jo, jsou tady zombíci, ale to jsou UPPho. To se akorát trefit. To je jenom... Já už jsem tam máme plesnout, co jsem nechtěl. Prozatímní. Nervy vám uklidní. No to stejně stačit nebude. Jo, pak na něj běž. Na koho? Na zombíka? Jo, můžu se na něj podívat, ale Pepe mě zabije, protože to je jeho rodina. Jo, Pepe. Tak tady by měl být pak taky. Tak. Pepe nemá rád, když se mu tam chodí. Prčic, no nevadí. Tak. OK, tak na mě nekoukej, pojď a přitom se houpej. Zase o jeden vejš. Jo. Tak. Aha. To prčic. No to možná bude stačit. Korem. No, by to stačilo, tamhle mě chybí akorát takovej stack tady určitě bude. Ups! Jsem se leknul, zase jsem, ale jsem tady, jasně. Takže tady něco mělo být bedně. Jo, něco je. 32. Stonebricky, ne. Mi chybí jeden. To je něco vypečenýho. Aha, zase to nevypejká, protože tu není dřevo. Okay. Nebo ti došlo, kámo, čeho? Stone vypečeme na stone.
Jo, to bude popraskaný. Jo. Tak, co tady máme další? Nic. Není potřeba, zase špatná strana. Kus taku. Radši tudy. Pojď. Už se vypařil, už asi nestaví. On to dlouho nevydrželo. No, ale dupaj, hoši, dupaj. Tak. A to bych mohl dát pryč. Pádem mě zbyde jeden. Nahoru, nahoru. Si to pletu trošku. Oh. Kámo, ujelo ti to. To nevadí, ono se to nevadí. Tak. Tam už nedosáhnu, co? Super. Dobře, tak ze zhora. Pojď. Ale. Tak. Paráda. Jsem tady. Dole. Tak. OK, zase. Mě baví strašně běhat v Minecraftu, ale strašně. Nehorázně. Tak. Ne? Ne? Jo. Granit, ten je nějaký pěkný. Další granit, proč je to všude rozcamraný? Ani stačit nebude. Oh, to bude asi z toho, ze smrku. Tady další granit. Já to snad pozbírám a použiju to. Jako vážně, jo. To mám dát. Tak. A vím, jsem trošku rozcouranej. Tak. 5. 8. A tam mě to ale stačit nebude. No, rozhodně ne. To jsou tak 2-3 staky ještě. Tady bych nechal nejspíš... Spíš to otevřený, no, tu jednu stranu. Ale další kobl, jeden brick. Sladký jak Petře, ale mám se dobře. Se tak hezky, pěkně potře. No. Nebude mi to stačit, nevadí. Takže, ne, na tu stranu ne. Pojedeme pak zasadit břízu, jo. Teď si zabijem. Můžu tady vlastně... Docela divím, proč přijdu... Něco napíšou. Jo, jasně jo. Asi neumějí psát. Dneska se nepíše, dneska se civí do mobilu. A dělají se věci, které se dělat asi nemají. Se mají dělat.
Dotrčit. Jako je to docela divný, no. Mohli by napsat, že jo. Čau, hele, nazdar. Proč padáš? No. Postavička Minecraftu to taky nechápe. Jenom 2, jo. Tak. Tak zase hurá znova, no. Dobrý večer. Na dobrou No, do prčice zase se podíval někam jinam. z plíšu zpěva vám. Volajú ma, Macko uško, lebo smiešené uško mám. Huncút som a rád sa hrám. S humorom je predsa fuška. Všetky deti rád ja mám. To je heslo Macka uška. Tak jo, někomu děkuju. A vítej. Doufám, že tady budeš chodit častěji. Protože pak je to takový zvláštnější. Foxíku, co jsi napsal z prostýho? Ale mám fakt strašně rád, když vás to skopne a vy potřebujete, abyste to dostavili, ne? Aha, píšeš velkým. To jo. A to si dávej pozor. Zase. Jo. Nemůžeš se tam dostat. Nemůžeš se tam dostat. Nevadí, nevadí. Kde bude pak vitrína nebo něco takového. Já chci dodělat tu věž hlavně. Tak nějak. Jo, přestaň. Teda přesně, nezapomeň poděkovat Streamlabsu. On je strašně hodnej. To jsou celé bloky, půl bloky. Ano. Ale tady mi to je úplně jedno. Ale ty 2 bloky prostě tady utopím, ať se chce nebo ne. Tak. 18. Čím bylo? Tak. No. Já bych to tady viděl. No, nemůžeš psát velkým. Začátek věty je velký písmeno, zbytek je malým. Když dokončíš větu, většinou se dává tečka a pak se píše znova. Tak to prostě je. Můžeš napsat, jo, jedno slovo, ale ne, že napíšeš celou. To pak se nemůžeš dotazovat. Protože to takhle nikdo není, nejseš automat. Já nevím, vás učí ve škole psát velkým. Nic proti, že jo, ale asi je to divný. Nás teda ne. Takže, já mám sekírku, mě prasknou krumpáč nebo co? Prostě to je je to nesprávný. A je to špatně. Já musím... Jo. Už se tam dostal. Tak. Počkej ke mně. Uče je to jedno, no tak to učitelka není, že jo? Aha. Bude mě to stačit, prosím. Učitelka tam je, proto se jí říká učitelka nebo pedagog, nebo učitel, aby vás učil, jak se má psát, jak se má počítat. A ne, že jo, paní učitelko, víte co, vylište si koště. Dobrý. Mně to nevadí, ale pak já nebudu moc reagovat na tebe a ty se můžeš zlobit, jo. Pak dostaneš... No to si myslí, ale... Ty krávy mají šanci na život.
Jsem nevěděl, že se učíš v přírodě. Jako chodíte do přírody a tam vaše učitelka se pase a vy ji pak podojíte a máte mlíko ve škole konečně. Nic proti. Ale nikoho nemůžeš urážet, když na to přijdeš, až budeš velký. Já tě nemusím poučovat a poučovat tě nebudu. To je k ničemu. Tak. Tečka. Jo, já na to nemám matroš. Ani místo skoro. No jo, no tak když myslíš, že to je kur domácí, tak si to myslí. Tak, tady dobrý. Tady taky dobrý. A tady bych řekl, že chybí jedna strana. Tady to bylo trošku synchronní. A nebo že bych to udělal s odskokem? Ne, dvě, je to v pořádku. A jedno to pochopí. Jak se maže máslo? O obrácenou stranu asi ne. Až řekne někomu v práci a jde někam, tak bude vědět. Se takhle nikam nedobelhá. Nic nebude mít. Ale to je spousta lidí. To je zbytečný. Oni si myslí, že jsou borci. Takže. Jo, teďka potřebuju. Neříkejte mi, že potřebuju. Ne, já musím na šmerk. Zabít. Když takhle doslovně jsem to nemyslel. Okay. Není tady někde, není. Prosím. Není. A to bude světlý, jo. Světlý. Hele, můžu mít oloupanou kůru. Jo. To nevadí. Lom. Panery nepotřebuju dělat, vážení, ne. Jo, určitě už se to dopeklo. Nebo... A už se peče další stav. To jsem chtěl. 8, jo. Já to možná dostavím dneska ještě. Jo. Ono totiž to částečně bude i zakrytý, takže to tam je úplně jakože jedno. A tamhle je to taky ze smrkáče, že jo. A co je Minecraft for Windows 10 na Minecraft Store? No jasně, že je na Minecraft na Windowsech. OK. Já nevím, jestli to tady budou mít, ale bylo to tady dřív. Mají to tady. Stačí, když půjdu do obchodu, abys to pochopil. Teď se nečte. Tak. Windows. A nebo ti to ukážu ještě jinak. Takže malý moment, vydržte. Mám, že mě to nevypne server, protože pak tady nebudu trčet hodinu a čekat na něj. Teďka poslední dobou to mají docela posílený. Capture display, tak. Jdu přes plochu. To zavřu, to nepotřebujeme. Hodím to dolů. Jo. Vidíš? Nemáš obchod. Já vím, že to není moc vidět. Microsoft Store a tam si najdeš Minecraft. Fuj, tajbo. Tak, to by stačilo. Jo, teďka to tam bylo zrovna vidět před chvilkou. Jak to probliklo. Tak. Já ho dám zpátky na server. Ten tom k nepochopení. Vypadá to podobně, já vím, proto to nechápeš asi. A neboj, nikdo se ti smát nebude. Padem, můžu to hrát jinou ovladači, ale nechci.
To jsem to chtěl, 8 bloků. Nahoře by to stačilo, ale... A tady musím nechat nějaký dřevo. Co to je? Bry, jo, bry. Tak, když už to mám po cestě, sekiru jako banán, banán jako sekiru, tak půjdem zasadit ještě. A pak půjdu na ten smrk, abych mohl stavět... Au? Aha, bych to mohl dostavět. Bych mohl dostavět aspoň podlahu. Ta hlína. Ji musím někde najít. 13, krásný číslo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A to je jedno. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A vychází mi to úplně nádherně. Mělo by to vycházet i s tímhletím. 3, 4, 5, 6. Tak. Tam, tady. Pam. Nazdar Smíšku, nazdar, vítej. Buď Bedvíku tak hodnej, zobraz to výjimečně. Jinak příště za to dostaneš pouze od Streamlabsu za velký písmo, za kaplok, jo. No, už si dostal, no. Takže si užij minutovku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mělo být tady. No co s tím? A tam je pak problém, že jo? Hele? To mi tady budeš zabíjet lamu? Ty čáku jeden. Utopenci útočí. Ale nedá mi to, že? On to tady zapíchá, já nemám. Mám trojzubec, super. Můj první trojzubec. Do hlavy, kamenem, počkat. Okay. Pojď ven. A, syrový hnusný maso. Tlamy mi tady zabíjet nebudeš. Nebo to bylo to? Ne, to musí být smrkový, vážení. Mám nějaký semínka. Protože to není normální. No, nesmíš, ono tě to upozorní, anebo tě to hned zabanuje. Nejdřív tě to zabanuje, takhle upozorní a pak tě to zabanuje za to, že píšeš stále, neustále velkým. Tím pádem je to braný jako spam, že jo. Jasně, že bude. Ale jen tak zase. Minule to byla docela sranda, jenom kdyby se to nerozsekalo na 3 kusy. Takže. No to dobře. A když nejsem puntičkář, takže poslední půjde sem. 1, 2, 3, 4, 5. Tak. Je mi jedno, jestli tady budou zombíci. Já si musím vzpomenout, kde já mám tu zatracenou hlínu. No oni... Já nevím. V televizi taky píšou velkýma, všude ne, přece. Tak jo. Jo, já jsem chtěl jít na ten smrkač. Tam máme i bambus konečně.
To je od minule. Jsme hráli s Asisem. A tady to budu muset... Někoho zabiju. S někým i... Griefovat mi pod hradem. No, asi to loknu a bude. Takže. To je doba. Jo, byl jsem jinak na průzkumu, když jsem tady byl sám. A nikde moc daleko. Je tady teda jedna vesnice někde. Teďka nevím, tímhle směrem, nebo tam tím směrem někde asi 5 kilometrů daleko, ale nic moc tam nebylo. Banán je sekera, no, koukejte. Tomu se divíte? Když je to velkým, tak proč by to nemohlo být? To se dívat nemusím. Au. No vám to napíše jednou. A zbytečně dostanete perma, že jo? No to není těžký. Já nevím, že prostě zmáčknete kaplok, no tak bože, no tak budu, a to nedokážete podržet na jedno písmenko shift. To je na to těžký. Hele, neřáde jeden. Tady nemůžu fajtit. Já nechci fajtit ani. Zase nemůžu se zeptat. To, co je moderátor, jen se ptáš? Nežebráš, jo, já vím. Mohu se zeptat. Nemůžu. Neodpovím ti. Napiš to jinak a pak ti odpovím. Tak. No, mohu. Můžeš jet na dovolenou, to je pravda. Nezlob se na mě, ale smíšku napiš to jinak. Moderátor je za to, když chodíte, anebo když jsou nějaký speciální streamy, nebo prostě stream a nikdo třeba nemůže momentálně, je někde jinde, tak občas se rozhodnu, už jsem to kolikrát udělal, že jsem prostě někomu dal moderátora na jeden stream. Tak dočasnýho. To je asi nejlepší. Pak je jenom pár dobrých, ale ty se to zaslouží třeba až po roce. Jo, tak zatím ahoj. A díky, že se zastavil, neboj se, podívej se na záznam. Já doufám, že ještě v tomhle stihnu dostavět aspoň ten hořejšek. No, podlahu zdi určitě nestihnu, to bych musel jít čutat. To jsou hrací skřínky, zase někdo blbnul. Jo, to jsem vám nedopověděl vlastně předtím. Když máte na serveru nebo kdekoliv na své mapě vypnutý, že vám nechytne materiál, což je výhoda v tom, tak můžete takhle udělat pěkný plamínky, zapálit to a máte to osvícený a nemusíte to dělat torče. Už weblode. Nazdar weblode. OK, banánová sekira. Vítej, vítej. Taká pohodička bez kafíčka. No kafíčko ještě mám, ale z toho nějaké neroní. Kde máš dromedarda? No? Dromedardy došly. Byly vyprodány v Ikei. Ach bože, už ať ta dovolená skončí. No. Jest mívá se. Ne, je mlha. Hele, inseminace, nedívejte se. A do prčic, nestihnul jsem to zakrýt. Mlíko do kýble vyteklo.
Kdo je Zeder? Když si chcete zahrát, moderátoři Lidl, jo, o Minecraftu. A jak to jde? Jo, docela to jde. No, dneska tady je debata o tom, proč nemůžou psát kaplokem, proč nemůžou psát velkým. Takže... Takový zvláštní to je. Já jsem říkal, zapnu tu hudbu v Minecraftu a hrát nebude, ale když zapnu zase já hudbu, tak za chvíli začne. Jo, to bude ono, jo. Co to tady vadí? Tampony. Lesní tampon. Ach bože. Kde má ten strom konec? Tam, kde začal. Tak jo. Tak. To je ještě nízko, no proto. Kdo je Zender? Pokud se chcete připojit, vážení, musíte mi aspoň napsat. Já vím, že omlouval se všem na Twitchi, že nemůžu reagovat, protože se vysypal celý DJ na YouTube, byl. Jo, ty si chceš bavit o tomhle. Proč ne? Tak mi prosím vás napište, a pokud chcete hrát, tak tady nedělejte nějakou neplechu, prostě postavte něco normálního, chci to udělat velký, chci to udělat dobrý, na spawnu se nestaví, nebo vás prostě budu muset vyhodit. Ne vyhodit, ale nastavit, restartovat a nastavit, už nechci. Tak, na spawnu si můžete vzít cokoliv budete chtít, tam jsou 3 věci, je tam krumpáč, lopatka a sekira. Myslím meč tam je. Jedno z toho tam je určitě. Nebo jedno jsem vynechal, ale to tam nebude. Teplok je problém u nemodu. No. Ale... No jasně, Nightbota sice nemám, zkoušel jsem ho aktivovat, nějak se mi to nepodařilo, tak mám tady rezervu Streamlabs a Stream Element. Takže... Přesně, oni se to naučí. Tím tam přidáme nějaký nový příkaz. Já jsem se nedávno zase dohadoval se Streamlabsem. On mi nechtěl zobrazovat jeden příkaz. A on tam pořád házel nějaký anglický starý, který už jsem dávno vymazal. A jako i s překladem, co jsem tam udělal. Hele, zombík tamhle tluče na dveře. Jste ven. Jsem říkal, že se taky podívám na to. To asi 2 hodiny se s tím tady páčil hlavu. Pojďte hoši. Ať se trochu ohřejete. Ježíš, já když jsem blížil, mám z toho hlad až. Dívej, nejste nějaký vodolný? To oni vlastně asi neskořejí, když je nezabiju, co? No, dobrý. Pepečko, máš tam velkou rodinu. Měli bychom se podívat ze zhora, jak to tam vypadá. No, dělá neplecho a je s ním více práce než užitku. No, ale když si ho naučíš a trochu ho poučíš, tak jo. Jako třeba, přišel mi, kdo to byl, Pepečko ze začátku, když začal chodit, začalo ho to banovat, protože, ale jak si psal tady, tak ho to začalo banovat jenom z toho důvodu, že psal keplokem a pak už nepsal keplokem, protože jsem mu poučil. A ono to stejně banovalo. Zdoř mýfejku, protože mu to vracelo jako hele, ty pořád budeš psát, jo. Tady to má být, to jsem chtěl pak ještě zadělat. A já tady spíš moc mluvím. Že jsem Olevaša. Mám zadarmo zlamy. Lama, super, dáma, tak jo. Takže dostával asi tak týden 14 dní, tak jsem musel na chvíli dát moderátora, aby to přestalo. Ale došlo kamení. Už mi poslali kamení, vážení. Ale, jo, to budu mít. Já to tam potřebuju, jo, tam potřebuju půl bloky, ok.
bych vám mohl ukázat zase zahrádku, co? Ale nebo radši ne, ona tam roste travička zelená. Co to je? Já si na chvilku odskočím, až vyjedu na výtahem, já tomu říkám výtah. Tadam. Tak. Ale hned budu spát. Asi ty půl bloky neudělal, tak si udělám. Fakt jste. Ser je slepej, ale to se vůbec nic neděje. Kdybyste byli slepí, tak budete nakonec vidět, ale co budete vidět, akorát holou prd v tmu? Tak. Tak konečně už můžu doplejsnout. To je trošku jakože rozecvik. Rychle nejde. Ty vole, to je neposednej vejtah. No tak stůj! Fuj. Hlavně, že mě nějak... Hlavně se mě jinak neptej na cokoliv ohledně Minecraftu, nehraju ho. Nemusím ho, spíš máš rád kostičky v posteli. No, po 10. hodině toho asi necháme. Jsem přišel na pokec. OK, v pohodě, já jsem rád, že se tady zastavíte. Dneska bylo, co to bylo ještě před tímhle? Jo, Pet Frontier, tam jsem byl na pokraji smrti. Ale zvládl jsem to. Dobře, jednou jsem umřel, abych se přiznal, nebo 2krát, nebo to bylo vůbec 3krát, nebo 5krát, já už nevím, ale jo, bylo to zajímavé. Jo, mějte se. Mě někdo zdravil z televize, já se omlouvám, já občas reaguju. No, vidíte, až moc přehnaně. Já to tady biju lasem. Krkou. To prostě ne, no. Doufám, že jsem vás nevylekal s pokusem o skladbu jen tak ze srandy. Ale nebejt těch kolika 5-6, tak by to bylo možná po dlouhé době zase nejlepší, co jsem kdy udělal. To vidíte, teďka mám skoro celý stack a ono mi to stačí. Jej. Jo, je to kulatý, nebojte se, to je velice kulaté. Tak. Takže já se podívám, jak bych mohl pokračovat tady. A nebo z druhé strany. To budu muset nějak předělat do. Ale nevadí. Moment. Schodiště, tohle si dáme. Dám si to takhle. Jiná saharská zvířata. Takže, tak mě napadlo, on je Dauntless Crossplay. No jasně, PS4, Xbox a tak dále. Rád bych. Je to hodně dobrý, ale mnoho z nás, nebo spíš z vás to vzdalo, ale já jsem to nevzdal. V začátku to je jedna radost. Jestli se mi to podaří a něco se neskazí, tak jo, jednou ten support creator na tom budu mít a budu konečně spokojený a vy budete spokojení taky a tady. Svědí mě nos. To k tomu nepatří. Počkej, jak to tam je? Je to dolů. Je to tak? To je složitější. Nebo že bych to zarovnal. Ne, já to zarovnám. A na Fmoru, no, to jsem přesně, i když to můžu nechat, ono to pak bude sedět. Tohle si ve stylu Velblouda, tak to ber, přesně. Velbloudi tam hrajou jako první, ale jsou tam diskriminovaní. Takže jo, měl bys jim ukázat, že jsi ten správný Velbloud. A Fortniteu nebo prostě i na Dauntlessu bych dělal nějaký občas giveaway, nebo těm dobrým dával i jako skiny často. Ne, že by to bylo moc často nebo tak, ale takže tady si udělám takhle to.
nevím, poradit. Tak. Ale nějak to dopadne a když se mi to nebude líbit, tak to zase na nějakým týmu střihnu. Tak. Jako Dauntless si občas zahraju. Je to zajímavá hra, no. A pak později je to ještě zajímavější. Teďka jsou tam i nový ostrovy, nový spely, a monstra se chovají nevyzpytatelně. Třeba Cho'Gath. To mě tam štve. On mi nechce prostě dropnout to, co já potřebuji. Hej, Bedvík ti může vyprávět. Včera byl na streamu. Tak a Cho'Gath mě tam trápil, ale jednou dostal pořádně. To se nestačil ani zvednout, chudáček. Tak. Tady. Kdybych to možná mohl... Jo, to půjde. Bylo to velice zajímavé a moc mě to strašně bavilo, ale Cho'Gath vždycky zaútočil, když já jsem byl připravený. Přesně tak. Tamhle to dotáhnu na roh, jak to nevypadá. Tam je taky drobná chyba. Prej ne, ty ten vzácný item takem nedostaneš, prostě ne. Proč já běžím a nemám u sebe papání? Super progres musí být, jinak řad ztratí náboj. Přesně tak. Oni se o to hlavně starají, takže za 16 dnů bude nová season a já nevím, jestli na ní budu mít. To jsou měsíční seasony a každý týden pro veterány tam jsou nové věci. Teďka už vím, že to je pro veterány, proto já budu mít tu lepku, já tu helmu. A už jsem pár věcí otevřel. Mám tam Molten, mám tam Hunger, to je meč, Molten je palice a pak tam je kopí a ještě tam bude. Zatím mám vyrobit tyhle ty 3, plus ještě mi přibyla další helma, jako silbice. Tak kde já jsem to říkal, že to tady zarovnám. Počkat. V jaký straně jsem to byl? Tady, že jo. Jo. Ne? Ne. Ježiš, to je toho tam dost, jo, ono než člověk, a čím dál víc materiálu člověk potřebuje. Takový zajímavý styl. Nebylo to tady, tamhle jsou 2, jo, tady to bude asi ono. Takže jo, bavit mě to bude. I kdybych to nemohl streamovat. Co to bylo tady? Ser spadne a neví, kde spadnou, vážení. Tak to udělám tady to zarovnám. Tak. Teďka. Konečně můžu nějak začít. Ježišmarja, já se bojím. Nevím, jestli bude stejná ta... Počkat. Jo, tam. Jo, děkuji moc krát. A i občas Streamlabs Element a Streamlabs. Oni jsou trošku hoši opoždění, ale tady nikdo není, tak aspoň mě to hlídá. Tak. Takhle. Ale možná, že jsem to měl. Jo. To stejně ještě asi budu poupravovat. Tak. Uvidíme, jak to dopadne. No. Pojď. Hodnej kluk. Měl péro a měl luk. Šel do špitálu, ztratil ho tam a najednou z něj nebyl kluk. Co s ním v tom špitálu vlastně vůbec stalo? Ufikli mu ho a už byl koule, ano. Kdo se bojí, nemá koule, nesmí do lesa. Jo, a teď kvůli tomu klukovi, co měl luk, jsem ztratil pojem o tom, co jsem tady chtěl. Tak jo. Já už jsem to... Je to... Koukám, že ho to tady baví. Je dobře. Ale ještě jsem vás... už odešel, super. To zvědavej, co tady je, nebo...
to, nebo to mělo být. Nebo, došli tady. Jej! Jo. Můžu se zabít? Co je, mami? Prosím tě, co to je? Synku, to je tvůj dědeček. Kdysi dávno, když zvracel, tak se pak vyschnul. Mami, prosím tě, co mi to povídáš? Tohle je kanál. Toto je tvůj dědeček. My jsme se na něj přišli podívat. Vidím, že tu jsou 4 lidi a píšou jen 2. Nevadí, já jsem rád i za to. Ať budou chtít, tak ať napíšou. Možná je to, že neumí ještě psát. A nebo že za ně píše maminka. Taky. Když maminky v dnešní době nepíšou, oni čumí do mobilu. Neurážím normálně maminky, jo. Nikoho neurážím, jako proč bych měl. Radši přiložíme trochu dřeva. Hele, já tady mám ještě 4 kostky. Máme zatopit, já jsem to mohl udělat obráceně. Uhlí. Tak. Tak. A je to v laufu. Takže. Tam se to nedostavilo. Mám to dřevo ještě. 4 kostky. Jo, nevypadá to ze spoda tak divně. Myslíte si, že tady má být pak ještě něco jako klemba, akorát, že to tady budu muset asi posunout více doprava. Což nebude vidět. Nejvíc ukycený je Streamlabs, no. Já jsem tam nastavoval, ještě jsem mu posouval, aby se nezobrazoval a on tady si dohaduje s tím elementem, takže jako, jo. Nejvíc ukycený je on. Jinak jsou aktivní ty body, že mělo by se to zobrazovat, ale nezobrazuje se to, prostě Streamlabs nám to nechce ukázat. Asi se stydí, protože když jsem se na to koukal, tak Streamlabs je na špičce ve sledovanosti. Což nepochopil. Počkat, když jsem říkal, že by měla být voda. Ne. To zase špatně. Tady z té strany. Jo. Jo. Jo, tady by to mělo být dodělaný. Tady takhle zatím, prozatím. Ale došlo ti dřevo, ne. Není pravda, tati. Není pravda. Že jsi vlastně i na Twitchi. No, tam už jsem dlouho. Twitch byl mrtvej, já jsem ho pak probudil. Počkat, ale já to fakt to dřevo nemám. Jo. Nemám. Jinak ho hledám. Nebo se to... Dobrá, vidím na něj. A já jsem chtěl dělat další, protože to nepůjde, pokud... Je to takhle... nějak nastavit. Bude halus. No, a jak ono to tam je? Oj, ty kraj to. Tigrovaná. No jo, pro člověka. Počkat, ty už nepotřebuji. Jdem dolů. Jo, Agrelius mě hostoval, což jsem moc rád. Nedávno jsem to zjistil. A taky jsem se koukal, jak tam hraje Forzu a chudák se tam chillil. Že mu to šlo a nešlo. Tyjo, tam byl 1 milion na drifty. Nějaký nehorázný čas tam byl taky chvilkama. Tady to půjde. Pojď. Aha, tady je půl blok, tak tady ne, tak já začnu někde jinde. Třeba tady. Ne. Tady padá dolů. Forzu máš taky? Já ne. Forzu nemám. Forzu mám takhle, 4, ale jenom demo. A to je tak asi všechno.
mohl udělat takhle, že jo. Hlupák se nestal medvědem. Aha. Tak to uděláme tady, jednoduše. Jo. Musí tady nechat tak otevřít, abych se sem dostal. No, a co tady děláš, co to blbneš? Tohle ne, to je blbost. Kolik tady? 27. Tebe hostoval. Jo. Zjistil jsem to v e-mailu a pak ještě někdo mě tam hostoval. Napsalo mi to Stream Elements, když jsem to streamoval, takže jsem byl u něj hostovaný. Tak jsem mu tam přišel poděkovat. Ale tam bylo 3,5 tisíce lidí, tak je jako, jo, je to zvláštní. A jo, tady. Já už ten e-mail smazal. Já vím, že si můžete myslet, že jsem si to vymyslel, ale já si nevymýšlím a nelžu hlavně, když se s někým o něčem bavím. Jsem na to koukal jak péro z gauče. 556 aut. Ty kráso, tak to si jezdil celý měsíc, ne? Nebo 40 let. Ty. To bude složitý tohleto. Ale do prči. Ještě jinak. Až to rozjede. Se sem dostanu, já si tu díru nechám odemčenou. To je taky slovo díra. To, víte, kdybyste náhodou nevěděli, co je díra, tak to je vesnice, kde vůbec nespí ani slepice. Ani ne. Jo, v té loterii, jak tam je. Jo, to bude ono. Tak proč ne, že jo? Takže. Tady jsem moc blízko, tady to nejde. Tak. Teďka já musím vymyslet, abych já mohl pokračovat dál. Tak. Dobrý den, paní. Máte mouku na ní. Tak teď už to půjde. Ups. Ve Forze. Rajčatovým protlaku jsem jezdil minulý týden. A vyhrál jste. Ještě jsem mu nedojel. Pochopili jste to? Doufám, že jo. Takový suchý forek. Tady spadneš, masére. Tady spadneš. Asi to měl udělat i jiným. Tak. Klidně mu napiš, mě tam. Jo, Agreliose. Já jsem ho viděl, jak byl vyrageovaný z toho Wolfensteina. Co to bylo? Těma ženskýma teďka, jako vám neřeknu přesně. Tady dáme roh. Nevypadá tak divně, tady už roh je, super. Tak. Tohle dám pryč. Už to taky nepotřebuju. Já si jdu zabít kozu. Kozo. Super. No. Já bych byl taky, já jsem se na to těšil, proto jsem si to dal do seznamu, ale to... No, když jsem viděl jenom... Můj názor je jako Agreliuse. Sakra, tyhle, co to je? Hele, dokáže se to hejbat vůbec? Počkej, jak ono to bude vypadat. Já to nemám postavený ze všech stran, takže já to neuvidím pořádně. To lešení je takhle pěkný. Zase jsem si uklidil chleba. No jo, já sádlo ne, rád za chleba.
Ne, samozřejmě sádlo je super, ale nesmí. Jo. Ano. A dost. Víte co? Kolik mám toho smrkového dřeva? To zase není. Jo, je. Tak. Kudy? Chtěl bych postavit pro tebe, protože tobě to dojede. Youngblood, no. To je taková ptákovina, to bych dokázal dělat snad lepší hru. Oni mají, jak to říkal Agrelius, oni tam mají velikánský tým. Takovouhle srágoru z toho prostě. A celou tu sérii podělají. Tak. Nějaký sloupy starý. No. Tohle si nechám asi na příště. Nějak musím myslet, abych tam nelozil. A já bych to viděl asi takhle na podlahu. Bych to tady nějak dostavil trošku. A došlo ti dřevo. No totiž už Minecraft měl být u mě kdy v pátek, ale nějak to nevyšlo, bylo tady docela veselo. A tak jsme hráli s klukem. Jo. Hráli jsme něco jiného. Ano, spadni dolů, vole. Spadni z patra. Někdy je lepší danou herní sérii skončit v nejlepším. No, přesně tak, to já si taky myslím. Počkat. Tady to mělo být jak? Tady mě chyběl kobl? Nebo tady mělo být dřevo? Já už teďka nevím. To vypadalo. A. Vím, že to bylo provizorní. Jo, víte, jak je to ironický? Pepečko, říkám, hele, co to máš tady za to, za koncentrák, jo, já vím, že se to správně nesmí asi říkat, ale já vím, o čem mluvím, moje babička v tom byla a můj děda taky, je to pěkná humusárna. Tak postavíme, a on takový, to je hrát. Říkám, no to si fakt děláš srandu, ne, hele, zbourej to, nebo ti to zbourám. Jo, tady to mělo být takhle. Ne. Tak. A já jsem tam právě, než on to tady namlátil za půl hodiny, prostě tady pod tím, tak jsem chtěl stavět hrad, že jo. Říkám, fajn, jak tohle zúžit, aby to k něčemu bylo. To bude sranda, až bude Forza až budu jednou streamovat. No to se vébloude. To budeš dělat bzum. Ne. Jo, tady mi chybí. Okay. Není špatný nápad, ale hodně silný nervy, doporučuji. Tak. To se tam vejde, nevejde. Proč neudělaj, že bych dal půl blok ještě, jo, a jinak by to mohlo být taky na půl bloku. Víte, jak to myslím? Takhle prostě půl blok a tenhle ten půl blok už by byl přiložený tady k tomu. To nemůže být těžký naprogramovat, ne? Takhle zbytečně musím odkopat blok. Já to stejně jednou tady to dole zbourám. Ten jeho koncentrát. Tak. Ne, že by jako to bylo nutné, ale prostě zbourám to. Takže to spadnu dolů, no nevadí, nebude ohrožovat. Ale ten stůl je moc daleko. No, jako tady, teďka by se mi hodilo sem hodit, tím pádem já budu muset odkopat tohle, abych se mohl něco dát, ok.
Plná trapárna. Tak. Takže, pokud jste přišli na Fmore, právě je čas začít s Fmorem. Frantomor. Franta, Gustav. Tak. Já potřebuju ještě kousek nahoru. Šuligen. To je na druhou stranu Šuligene. A Šuligen spadnu. A je tady, vážení a milí. Tak konečně já dodělám tohle. To by to mělo být ve stejné vejšce, jo. A tady má být... Tady je to zarovnané. Okay. Bude sranda, že budeš nastreamovat. Já mám tryhard jen když můžu vyhrát auto. Jo, tryhardiš, jasně. To se u toho vstekám, to je jako teďka u toho Čogata, když... Ne, mám flantu. Jo. Co děláš? Jak to, že nehraješ? Nesahej mi na to. Aha, tak si ho připojím tam na nabíječku. A snažím se dostavět věž a dostavět hlavně tady podlahu. Je docela občas. Co? Je Kuba. No nevím, já že... Kuba, Kubíkula. Barbucha. Odveze vás Barbucha. To vím. To vím. No, že vás odveze Barbucha, když budete z lobby, dostanete brambory nebo něco takového. Když si to na mojí nabíječku a pojď hrát, prosím. Jo, hlavně, že je to. Jo, ono tě to nebaví, no to mě by to taky nebavilo, kde mu... Jo, vážení, půjdu vám ukázat mého syna rakvárnu. Připravte se na to. Já tady dotáhnu podlahu. Tenhle pruh. Já si to užívám. Nebo když budeš s holkou, budeš na ní rychlej. Protože se to takhle holkám líbí. Hele, pojď, jdeme na zmrzlinu, hele, jdeme na čaj, víš co, už to máš vypitý, jo, pojď, dělej, ty, jdeme na zákusek, hele, tamhle máme další nový zákusek, pojď, prosím tě, pojď, dělej, no tak pojď. No, on každou chvíli chce hrát něco jiného, takže je složitý s ním něco vůbec hrát. Ne. Já nebudu mít zapráskaný mobil. No to zní divně, ale takhle to v dnešní době funguje. Přesně, dospělí děti. Jo. Tak, vážení, tady máme malé kluziště a pokud byste chtěli poslat svoji zesnulou babičku, prosím vás, on se o ní můj syn postará. Dají tam první a poslední pomoc. Tak. Já nevím, to je jako když zarovnám. Vážení, vlezte do bunkru, bacha, je tam kráva, tamhle, kde, ta flekatá, aha, tak jo, tak běžme. No a co? A místo toho, aby ti neprasknul balónek, tak se tady opíráš. No. Jo, to vadí. Krematorium nebo domov důchodců, no, vyberte, sami to posuďte, že jo. Já vám to dám ještě z větší vejšky. Tak. Tak. Havrani jsou připraveni. Jo. Stačí? OK. Já vím, že moje stavby jsou taky občas to, ale aspoň... Od koho? Já se od nikoho nikdy neopičil. Ne. Na YouTube. Já se podívám, jako ty se taky díváš na YouTube, ale já se podívám, abych, dejme tomu, něco nepostavil, co je stejný, že jo.
Tamhle to třeba Macek stavil. Ne, to se stavěl ty. Já jsem jí pomáhal jenom ze střechou. Takže... No, vidíš, a teďka jsem zapomněl, kam jsem chtěl běžet. Ale odsaď to nevypadá zase tak zle. Dá se k tobě připojit i přes konzoli. Nevím, Bedvíku, jestli máš Minecraft, zkus to. Zadej si tam iPinu a zkus to. Ale je to braný podle mě jako cross-platforma, protože oni to upravovali, tak by to mělo fungovat. Kde Android, tak by konzole mohla fungovat taky. Zkus to a uvidíš. Na tohle ti nemůžu odpovědět. Tak. Počkej, co to tady? Co to tady dělal tohle bejkárnu? To tady nemá vůbec bejt. Dobrá. Ne, vážně, když to neskusíš, nezjistíš to. Vážení, chvilku vydržte, hned jsem zpět, jo. Vážení, žádný manželský povinnosti, ale nabíjecí povinnosti, nabíjím telefon, hledal jsem nabíječku a tak jsem to strčil do nabíječky. Stačí vám to jako vysvětlení? Děkuji moc krát. Tak, už jsem zpátky. No. Já jsem měl. Jo, jasně, v pohodě. Tak jo. Neproudí vás ta mapa? Tak. Ale to bude vypadat docela dobře, když oni tady nebudou skákat jako trapáci. A trapňovat se sami, že jo? Trošku té hudby šílené. Tak tohle můžu dát pryč, že jo? Já zatím nevím, jak to tady pak bude, jestli to má být dovnitř, ale myslím, že jo. Kdyby to chtělo jukeboxem. Já to tam domů snad vážení vypráší dovnitř.
Mám jít na zombíky? Co vy na to? A radši nejdu. Já se jich nebojím, nebojte. Ups, ale se spadnu. To není pravda. Ano, přesně tohle nechcem. Na zombíky dobrá. Já mám 3. A budou mě brzo 4. Stačí. Dobrá, jdem se tam podívat. Kamarádi. Au. Ty krása, on má někdo kuš. Zabijeme ho chlebem. Resident Minecraft. Oni mě proháněj, ty vole. Alibaba a 40 kouzelníků. Kde Pepe, já tě zabiju. To ne, hoši. Lapis. No, snažím se. Kamenný meč nemám. Tak dřevěnej, ten bude stačit. K vážení mám meč. Jsem připraven k boji. KFC. KFC fakce. Tohle si nesmím nechat, útočej mi na moji pozici. Líbit. Jo, i banery mají. Já ti dám auty. Co to je? Já jsem něco dostal. Se to nedá vzít do ruky. Ne, to je slepice, jako meč. To tady budu muset předělat. Já můj trojzubec, já na něj nemám místo, že jo. Tak jo. Ano, jich tam je jak... Tyhle, co to je? Pojď ven. Nic natahovat nebudeš. Doma budeš. To si dám radši helmici. Počkat, vážení.
No nic, jdu ještě něco musím dělat na svém kanále, pak čučet před spaním na Agriela, dík, že jsem tu mohl být. Díky moc. Jasně, příště se nás zase zastav, ok. Dobrá. Ať se daří. Já to vidím tak ještě na chvilinku a pak to zabalím, protože to dneska nestihnu dostavět. Ale podlahu bych mohl stihnout. Tu věž rozhodně nestihnu, nemusím naplánovat nějak, abych nespadnul dolů a nemusel běhat nahoru a dolů. Tak duš véblode. A bacha na hrbí. No tak. Jsem tak tlustý s tím kuřetem. Jo. On tady mají akvárko, oni se mu tu koupají a všecko. Hoši už jdou. Nejdou. Tohle by mělo nějak hrát, já vím, že to dřív hrálo. A oni to asi rozbili. Počkat, co bych vyhodil. Zkusím rozpohybovat, co vy na to. Zombie útočí. Resident Minecraft, ano, přesně. Jo, já nemám repeater, ale tady je to celý rozbitý. Není spouštěč vůbec. Jsou basy a bubny. Bez torčeta. O, dobrý den, pane Creep. To snad ne. Víte co? Je čas. Jo, aha. Jo, tady. Pepe. Čas na úpravy. Ano, a já si najdu právě stěnu. Jo. Dobrou. No, to je až tady. Když světlo v Minecrafte. Dobře, na podlahu už se nedostanu. Já se s váma taky, vážení, rozloučím. Tady to do příště musí nějak zaniknout. Ono možná, že to bude lepší. Mám 15 koubů. Tak. Jak to zužitkovat, poupravit to. A tak dál. A zase příště u něčeho dalšího, takže... Kam tamhle mi někdo naházel hlínu. Bože. Proč ty můj koníčku rosteš u vody? Tohle fakt zbožňuju, ano. Já musím do boku.
Dobrá, mějte se fanfárově, pokud jste tady byli, dobrou vám všem, dobrou weblode, hlavně nezapomeň na své herby, já jsem měl vypnutý mikrofon a tohle je pro dnešek všechno. Tu podlahu nedostavím, tu si asi nechám na příště, nebo ji uvidíte už dostavěnou. A pak poupravím ten spodek, nějak musím vymyslet, aby ten hrad na něčem stál, možná, že ty stěny předělám, že to poupravím tamhle to, aby vypadalo jinak. Protože jak jste viděli, tak mě pronásledovala banda lužáků. Chtěli mě zabít, chtěli mě vykrát tamhle v tom. Tak, toť všecko z mého serveru. Já vím, že jsem toho moc nestihl. Mám nějakou imunitu vůči tomu, tak můžu asi nejspíš ovládat je, což je dobře. A vy, dejme tomu, příště uvidíte třeba doupravený tamhle, jo, tam ten terén, až takhle nějak k moři, tamhle jak je ta voda vzadu, tak ta voda tam nebude. Takže zduř VDčko, přišel jsi nakonec se chodí nejlíp. Pokud se ti bude chtít někdy přijít, samozřejmě budu moc rád. Podívej se taky na nějaké záznamy z jiných streamů. A zatím dobrou noc, nebo dobrý ráno pro vás, záleží, kde se nacházíte momentálně. Tak. Bye bye. No. Mějte se. Díky. A zase příště.